Ladies and gentlemen, this is Fight and Talking. This is incredible. Superman landed. Wow. Here we go. Vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu Fight and Talk s Tomášem Kvapilem a Patrikem Kinclem. Dnešním hostem je další legenda české postojové scény, Tomáš Rattlesnake Hron. Ahoj Tomáši. Ahoj, hezký pátek přeju. Ahoj Tomáši. Možná to vyjde ale v neděli. Aha, tak znovu. Ne, nevadí, nevadí. Hele, začneme úplně standardně. Jak jsi se dostal k bojovým sportům? No, úplně náhodou, že jsem se koukal na televizi a viděl jsem tam filmy s Van Dammem a podobné potom hitovky, co tenkrát letěly, a tak mi to prostě oslovilo a takým způsobem se k tomu dostal úplně původně. Uhum. Kolik ti bylo? Když jsem se to koukal, tak jsem nějaký 12-14, když mě to takhle pohltilo, ale s tajským boxem jsem začal až nějakých 17, k tomu trošku přicházelo něco. No. A do té doby? Jen do tak jako doby. Hraní si? No, do té doby jsem zkoušel nějaký karate, nic mě moc nešlo, žádný sporty, chodil jsem do fotbalu, tam mě vyhodili jsou kopito, tak jsem zadevřel na všechny sporty a kolektivní hry a prostě jsem se vyžral, byl jsem tlustý, měl jsem 130 kilo a pak jsem prostě nějak jednoho večera viděl v televizi tajský box, úplně náhodou, nevím, to bylo 98 asi, a říkám, tak to je super, to chci dělat. A proto jsem zhubil asi 30 kilo a přidal jsem se tenkrát do dílu a to byla taky úplně náhoda prostě. Hezky, a to jsi nejdřív zhubnul a pak jsi šel na thai box, nebo zároveň to šlo s tím? Ne, šlo to prvně tak, že jsem to viděl v televizi a řekl jsem, že to chci dělat, ale viděl jsem, že takhle tam přijít nemůžu, že prostě by se mi vysmáli a byl bych prostě tam směšnej. A i se stýl sám, že? Takže jsem prvně začal dřet dietu, začal jsem v noci tajně běhat, tam někde u silnice, oblečený dva svetry a dvoje tepláky, abych zhubl. A pak jsem zhodil, našel jsem tu odvahu tam prostě se přihlásit a bylo, no. Hezky, jak dlouho to tak trvá schodit takhle 30 kilo, když ti bylo 17 třeba? No, já jsem začal asi 16 a půl mě bylo, když jsem začal hubnout, no a trvalo mi takých 20 kilo, mě trvalo tak půl roku asi zhruba. V 16 jsi měl 130 kilo, jo? No. Jsem takový řízek trošku. Veselý. To teda pořádnej, no. Tak pojď nám říct, jaký byly začátky, když jsi začal chodit na thai box. Jelikož ty trenéři tenkrát ještě nebyli tak zkušení jak dneska, tak to bylo opravdu, si myslím, že to bylo tvrdší než to je dnes. Dneska opravdu to je už víc komerční a ty trenéře, ty lidi se snaží udržet ty lidi. Takže, a že tenkrát to byl takový, kdo přijde, tak prostě mu to přežije nebo nepřežije. Takže jsem byl bitej a začínal jsem s lidmi jako je Martin Karajvanov a Petr Hneš. Tenkrát zápasili a tak mě vždycky stloukli a jsem odcházel z toho tréninku a slzy v očích, říkám, tak senka už nikdy nepůjdu, to kašlu, prostě to nemá cenu, ale pak se mi to vždycky rozležilo doma nějak a vrátil jsem se, jak jsem to zůstal. No. A nechal jsem si pro sebe to, že chci zápasit, to jsem věděl hnedka, že chci zkusit zápas, ale jako to, že chtě chci, to jsem nikomu neříkal, protože jsem všichni smáli, tam přijdeš a vydržíš tam týden a tak, jo. Takže jsem to chtěl dokázat hlavně sám sobě, ale asi i tomu okolí trošku. No. Hezky. No ptáme se tady na to často, myslíš si, že tyhle ty tvrdý začátky, co dřív byly, dneska jako chyby v těch sportech, že to bylo jako na jednu stranu dobře? No já nevím, jestli to něco chybí, ale je to takový vývoj, protože dneska jsou ty lidi zase jiný, nebo ta mládež je dneska jiná zase než byla tenkrát, jo? To je prostě ten přirozený vývoj, že ten a zkušenosti těch trenérů, takže neříkejte, myslím si, že to je špatně, bylo tenkrát to bylo tak a dneska je to zase jinak, jo? Ale to je prostě vývoj, to je tou dobou a zkušenost má těch trenérů všechno, jo? Takže tenkrát to bylo takový, dneska to je takový, no? Takže každý si musí vzít to svoje. No? Okay. Co říkalo okolí vlastně na to, že se budeš věnovat tajskému boxu? No tak tenkrát to byl taky underground těžký, že jo, to byli, thaiboxeři byli braní jako rváči a byli jsme tak jako spíš tak na okraji těch sportů, že jo, když jako zajímal ten mainstream, že jo, ten fotbal, hokej, ta klasika a bojový sport tenkrát byli takový, jo, jsou rváči, to nic, no, takže to ani lidi moc nesledovalo, ale postupně jak člověk sbíral úspěchy a dostává se víc do povědomí a i přes ty média, když tenkrát nebyly ještě sociální sítě tolik, byly spíš nějaký noviny, nějaký články, které občas vyšly, tak díky bůh za ně. Tak to lidi začíná nějakým způsobem to okolí to začal brát a začíná brát jako sportovce a ne jako rváče. No. A měl jsi někoho na úplném začátku, kdo tě třeba podporoval v tom, kde jako, nebo jsi na to byl sám prostě, když ještě ani nezápasil, nikdo o tobě nevěděl? Kdo mě podporoval, tak táta. Táta ten hezky. Tu kariéru se mnou jel celou dobu vlastně a jede do dneška. Hezky. A ten si pamatuju, že jsem chodil na střední školu a že pro mě jezdil do školy a bych já stíhal trénink odpoledne, jo? Takže to byl taková první, jakoby, on mě nenutil nikdy, on mě řekl nikdy běž na trénink, on nebyl sportovec nikdy, jo? On říkal běž na trénink, nebo tohle děje, jo? Já jsem mu řekl, že to co chci a on mě v tom podpořil, jo? Ale jako tak nenásilně, že to prostě šlo.
Tak to je super, to bych řekl, že ideální přístup možná, ne? Jo, jo, no, jako vím, že ty rodiče tlačí, ty své děcka nutí je teda úplně na prd, jo. Oni řekli, jo, OK, chceš tohle, tak jo, taky pomůžu samozřejmě v rámci možností, že jo, které jsou. A ono to fungovalo, no, a byl se mnou skoro celý svět, že jo, s těmi zápasama, jo. Takže dneška to baví, jezdí a... To je bomba, super. Pojď nám popsat, jaký jsi měl očekávání od těch tréninků, jaká byla ve finále realita. Jako... Tak, realita byla asi stejná jako očekávání. Já jsem očekával, že to bude fakt tvrdý tenkrát. Aha. Začátka to bylo, že jo. Prostě jsem přišel nováček, dostal to držku a šel z dom. A tak to probíhalo celkem dlouho, než mě začít brát trošku vážně. Jako než to. Ale jako byli přístupně dobré, jako byli férový, všichni byli hodní. Tenkrát jsem se zdravil u Karla Kajzera v Matěji Brno. A chovali se k nimi dobře, jako nevyhodili mě a to byl pro mě obrovský úspěch, protože fotbal mi poslali asi po 14 dnech prý, kde jsem lemra, jo, tak a tady si mě nechali, takže děkuju za to, zpětně za to děkuju, že si mě tam nechali a otloukali mě. Ale zase ta škola byla tvrdá, ale se mi to pomohlo pak v těch příštích zápasech, co mi čekali, protože člověk zase to byl zvyklý, že je bitej, tak v zápase už nepřišlo tak nic tak strašného. Ty jsi vlastně říkal, že už od prvního tréninku jsi věděl, že si chceš zkusit zápas. Kdy přišel ten zlom, že nebo přišel vůbec nějaký ten zlom, že řekneš, OK, teď se opravdu budu připravovat na zápas, začnu jinak makat, vzal jsi to jinak ty tréninky? Ne, já jsem to bral asi pořád stejně, protože v tom takový systém. Jo, že máš zápas, maximálně jsem věděl, že musím zhubnout. A jelikož jsem neměl žádné zkušenosti s zhubnutím, jenom prostě bylo, chceš zhubnout, tak nežer. Prostě klasický pořekadlo dřív. Takže jsem prostě nejedl, tak jsem omezil stravu nějak a abych měl energii, jak se třeba jednu zatranku denně a trošku rejže, nějakou polívku, nějaký vývar nebo něco, ale žádný systém to nebyl. Takže jediné, co bylo asi jiný oproti tomu běžnému tréninku, že to, že jsem míň jedl a trénoval jsem furt stejně. Samozřejmě bylo to cítit, že jsem byl vyřízený, ale přežil jsem to, no, jsem tady dneska. Jak často byly tréninky tenkrát? Já vím, že dřív se třeba trénoval jen 3x do týdne. Ty jsi to měl denně, nebo? Ne, přesně tak, začátku jsem trénoval, když jsem začínal, tak jednou, dvakrát, spíš tak dvakrát jsem chodil, protože jsem si myslel, že bych to víc ani nezvládl. A pak byly tak ty 3 tréninky týdně, no, ale pak postupně, jak člověk jako zítra prostě chuj, tak jsem začal chodit sám běhat a vždycky jsem začal dělat něco sám navíc. Že jsem si říkal třeba sám zaběhat, že jsem šel do práce ráno, že jsem dělal u táty, tak jsem šel ráno si zaběhat, pak jsem šel do práce, pak jsem měl třeba volno, tak jsem šel na trénink, takže to spíš člověk tak pytlikoval, nebyl to systém, ale byla tomu chuť. Jo? Že nebyl se v tom systém žádný, že dneska člověk má silový trénink, kondiční, jo, specifickou nějakou třeba trénink, takže tenkrát jsem to bral tak jako podle chuti, prostě chci, mám čas, tak jdu běhat, nebo víceméně nic jiného dělat nešlo, že než to běhání. No. Máš to tam i dneska, jako jo, běháš ještě dneska, nebo už běhám pořád, no. Většinou ne tak často, v létě běhám víc, ale minimálně jednou týdně určitě běhám, no. Okay. A dneska jsou zase vesla, jsou různý ty trenažéry, takže člověk využívá v rámci i časových možností, co má doma, takže i je to příjemná změna, no. Jo, určitě. Pojď nám popsat, jak vzpomínáš na svůj první zápas. Tak to byl velký stres tenkrát, ta Brumlovka. To všichni nás nahají do jedné šatny, rozlosovalo se, kdo s kým půjde a čekal jsem tam, rozcvičoval se, zkoukal ty soupeře a nevěděl jsem to, že bylo to úplně něco nového. A pamatuju si z prvního zápasu do teďka jenom gong na začátku kola prvního a gong na konci posledního, ale vůbec nevím. Prohrál jsem ho na body tenkrát, byl mě 18, si pamatuju, a byl to jako veselý zážitek pro mě. Odjížděl jsem z té Prahy a prodal jsem, říkám, tak to ne, jsem se vrátím a musím vyhrát příště. A tenkrát nebyla ani amatérská scéna, to bylo rovnou na gala, nebo? No, to nebyly gala, to byly odpolední gala, jakoby. Aha. Odpolední takový bez chráničů. Takže se nebylo, že amatérské tohle. Prostě bylo 3x2 minuty, byl to rozdílený ABCD, vlastně začátečníci byli Cčko, Dčko, byly to 3x2 minuty a zápasilo se bez chráničů, štípalo se to prostě z oknama na hlavu hnedka v začátku. Hele, a jak jsme se ptali na to očekávání versus realita na tréninku, tak když to porovnáš s tím prvním zápasem, jako očekávání realita, měl jsi jako očekávání, že to bude styl Mike Tyson v prvním kole KO? Ne, to jsem neměl. Ne. Já jsem nevěděl, co to mám čekat. Protože jak jsem byl tím sportem téměř nepolíbený, jako celý život, tak jsem jako ani netušil, jaký to je mít stres, protože jsem nehrál žádný fotbalový zápas, nehrál jsem žádný jiný, takže jsem ani nevěděl, jako jsem prakticky očekávání žádný neměl. Viděl jsem, že to chci zkusit a jako byl to samozřejmě velký stres, to je jasný, že jo. Ale to, no, ale ta realita byla asi dobrá, nebo byl to fakt jakoby psychicky náročný, ale bylo to dobrý, jako jsem dal to rád. No.
Ještě ty jsi říkal, že jsi vracel z Prahy a říkal jsi, že jsi to chtěl otočit, že jsi prohrál, byl jsi jako naštvaný, že to chceš jako otočit zase na výhru. Nám popiš tu psychiku, jako, co si cítí. Jako, na jednu stranu jsi byl šťastný, že máš zápas, ale chtěl jsi ho vyhrát příště. Nebo přesně tak, byl jsem zklamaný, že jsem prohrál, to je jasný. Ale jako vnitřně jsem byl spokojený, že jsem to dokázal, že jsem já jsem to nedělal tak, jako abych zápasil profesionálně nebo abych jako něco dělal jako kariéru nějakou. Jsem to chtěl dokázat sám sobě, že 130 kilového kluka tlustýho prostě udělám toho zápasníka, jako, takže se vyzkouším. A to byl takový asi pro mě dost takový silný moment, ale v hlavě jsem si říkal, že jsem zpátky tak a příště musím být a příště musím vyhrát. No? To se mi povedlo. Hezky, super. Takže tě to jako nakoplo víc? No určitě. My to tady docela často řešíme, co si ty lidi myslí, jestli je dobrý, někde jsem čet, že je dobrý první zápas prohrát, že ti to prostě kopne jako motivací úplně někam jinam, že ti to může pomoct daleko víc než ta první výhra. Ono to je, každý jsme jiný. A u každého člověka to může být ten důsledek úplně jiný, protože někdo vyhraje, je super spokojený, někdo prohraje nakopne ho to, ale a nemyslím si, že to je jako nějaký pravidlo. Jo, to někdo vyhrál se zápasů po sobě a pak byl dobrý a hodně motivaci, takže je to člověk od člověka, no. OK. Kam směřovala vlastně ta další cesta? Takže první zápas si prohrál, druhý si vyhrál. Když jsi začal cítit, že se ti v tom daří, byl tam nějaká vize nějakého titulu, něčeho takového? No, to tenkrát ještě ta vize nebyla. Já jsem dostal asi po 5 nebo po 6 zápasech nabídku od Petra Macháčka do reprezentace. Tak už jsem asi 7. zápas v kariéře měl na vysoce v Tajsku, což byla super zkušenost. Tam jsem teda prohrál s ruským šampionem, medailistou, ale byl to výborný a tam by to strašně koplo. Jako to Tajsko bylo pro mě strašně, jako, že jsem vypadl, to bylo rok 2001, takže jsem vypadl do Tajska na 3 týdny, trénuješ tam s Tajcema, je to prostě strašný zážitek jako pro kluka tady, který téměř sportoval předtím. A právě v tom roce 2001, jak jsem se vrátil z toho Tajska, tak došla nabídka, tenkrát se rozdělovaly asociace, byla asociace federace, tenkrát byly nějaké problémy tam. A došla nabídka, abych šel o evropský titul profesionální. To jsem měl už v té době asi nějakých 10 zápasů. A tam byl ten zlom asi do té profi kariéry, protože do té doby jsem ani neuvažoval. A přišla nabídka a i zajímavé peníze v té době. A řekl, jo, tak budeš mít každý měsíc zápas a tady máš první zápas o titul evropské VKN. Tak jsme do tenkrát s trenérem šli a tak vlastně začala ta moje profesionální dráha. No. Tady tím titulem prvním. A tu profesionální dráhu myslíš jako i přístup k tréninkům, nebo hlavně jako mentálně, že víš, že tohle to chceš dělat celý život už? No obojí. To šlo k ruku v ruce, že to bylo taky nenásilný a že jsem říkal, OK, budu mít tyka zápasy, budu to mít nějaký peníze. U toho samozřejmě jsem ještě jako dělal u táty ve firmě a k tomu jsem mají upravil ten trénink, že jsem začal jako víc trénovat, víc běhat, víc. Já jsem, že na 5x3 minuty už člověk potřebuje větší fyzičku než na 3x2 minuty. A tak postupně si člověk získává zkušenosti a jakož můj bývalý trenér byl cyklista, takže na tu fyzičku byl jako dobrý a tak mě vedl. No. Super. Ty jsi vlastně zažil tu éru tenkrát K1, ne? Když to byla nejsledovanější postářská soutěž. Tenkrát tam zápasl Hakim, Petr Vondráček v té době tady z českých zápasníků. Já jsem ještě lehčí, já jsem začínal v 82 nebo v 85. Aha. Ale prošel jsi s tou K1, ne? No, zápasy, ano, tu éru jsem zažil, zápasil jsem se s několika zápasníkama z té K1 a vydal jsem vlastně pyramidu K1 v Miláně. Měla být kvalifikační do Japonska, bohužel to pak nějak nedopadlo, což mě mrzí, protože jsem tam porazil 3 dobrý soupeře. To mě právě zajímá, že dostal, ty jsi byl vlastně jeden z posledních zápasníků, kteří ještě v K1 zápasili, že jo? Prostě po tom tvým úspěchu K1 zkrachovala. No, pak ještě fungovala nějakou dobu, ale pak to už to šlo postupně, jako by to šlo tohle, no. Šlo to dolů a jen byla taková, asi nebyla taková tlačenka v Japonsku, nebo peníze měly problémy, krach nějaký, nevím už, co se tím tenkrát stálo. No. Co to znamenalo pro tebe, že ve finále to mohl být jako cíl, zápasit s těma nejlepšíma? To byl můj cíl určitě v té době, no. A najednou, když už tam seš, tak najednou to spadne. Tak člověk hledá další možnosti a chodí různý nabídky, takže jsem tak jakoby klíčkoval vždycky, co přišlo, to přišlo. No. Že neměl jsem smlouvu o konkrétní z organizací, ale zápasil jsem ve více organizacích. Jo. Na jednu stranu to zase bylo dobrý, že jsem si prošel různýma světovými organizacemi, jak Glory, tak v K1, Showtime byla smlouva tenkrát. Jo. Takže si člověk to prošel toho celkem dost. No.
No, ale mě zajímá tohle, jestli to mi vzalo nějakou motivaci, když... Mrzlo mě to, ale jako motivaci mi to nevzalo, protože jsem věděl, že to chci zápasit, že to chci dělat a furt jsem hledal jakoby možnosti další a naštěstí se vždycky objevil nějaká možnost zápasu, jak v Holandsku nebo někde, že ta kariéra nebo že to zápasy mohlo pokračovat v tom, co jsem chtěl dělat. No. Ale byla to škoda samozřejmě, protože ta kajnička byla určitě svýho času můj velký sen. No. Poslední oktagon underground byl ve stylu pyramidy, kde zápasníci měli několik zápasů v jeden den. Ty jsi takovýhle pyramidy taky zažil, že jo? Asi 3 nebo 4 jaký pyramidy. No, pojď nám myslím, to popsat. 3 jsem vyhrál, jaký pyramidy. No. 3 jsi vyhrál? 3 jsem vyhrál. To je hezky. Jsi měl 3 zápasy v jeden den? 3 zápasy v jeden den, no. No tak to je masakr, pojď nám to popsat. Jaký to bylo? Tak, teďka, když jsme se bavili týká jinice, tak to Miláno třeba zrovna. To byly opravdu, každý zápas se vyhrál na body. Takže si každý zápas prošel 3 kola po 3 minutách. Rozsekaném, já jsem v prvním zápase měl Rusáka, fakt, který tam byl nasazený z jedné strany, a z druhé strany byl Sergej Gurbilorus. To byly oba dva od toho hlavního manažera, nebo hlavního promotéra, to byly koně, který tam měli na každé straně měl svého koně, no a já jsem je oba dva porazil. Ale byl jsem rozsekaný teda, na to dneska vzpomínám, že po prvním zápase rozkopaný nohy a čeká tě druhý zápas, to jsem nějaký Holanděna zase a jen to udržování mezi zápasama se zahřátej, protože si sedneš na hodinu, čekáš na zápas, budeš tak na hodinu sedět, tak pak už nemusíš zápasy, protože už si mě děláš. Takže skončíš zápas a místo toho, aby si šel lehnout nebo něco odpočívat, tak musíš chodit a nějak se hybat, protože to a neměl jsem nějaký žádný energetický gely, měl jsem tam nějaký hrozný, měl jsem tam trošku vody sebou, že jo, takže ani ty možnosti, ty toho stravování nebyly takový, nebo neznali jsme to v té době. Takže člověk to je spíš jak na pankáče. No. No a psychicky, když máš jako za sebou první fight, který je jako extrémně náročný, chce se ti jako do toho druhého, do třetího? Právě, že ten první zápas je vždycky nejtěžší, když přišlo v té pyramidě. Uh-huh. Pak do těch druhých zápasů už jdeš jak, když se s vám povídá Zenka. Uh-huh. Protože pak se tebe spadne takový stres a už do druhého zápasu říkáš, jo, tak to už máš první zápas, do druhého a pak do třetího. Neříkám, že tě nic nebolí, ale nad tím člověk nesmí přemýšlet. Jako. Uh-huh. Musíš v té hlavě zůstat soustředěné a silné a když to máš rád, tak to jde. No. A jak to vypadá tak druhý den po té pyramidě? Druhý den to vypadá tak, že ráno se zbudíš a nemůžeš dojít ani do auta. Takže boty si neobuješ, takže pantofle si dáš. No, holeně samozřejmě, rozkopaný úplně a nemůžeš chodit skoro. Jo, takže. Ale když máš za sebou ten pocit toho vítězství, tak to prostě si říkáš, super, tak to se dá asi přežít. Ale je to hrozný teda. Já se zmatuju, že zrovna kolik já se mi stalo, že jsem přijel na hotel. Já jsem tady nesprchoval, jsem usnul normálně v teplákách, v mikině, jsem padl na postel a trenér a táta šli zapíjet vítězství všecko a vůbec jsem měl chuť jako na vodu, jako jsem to tělo je fakt vyčerpaný, protože 3 zápasy za večer, standardně zápasíme 1, že jo. To je fakt náročný, jo. A je to krásný zase. Takže bys to bral, ty pyramidy? Znova? No. No, určitě bych šel, tak já mám za měsíc pyramidu, že jo, takže. Jdu zase do toho, ne? Tam se dostaneme. Je, proč ne? Hele, Tome, ty máš za sebou několik titulů, máš za sebou několik dobrých skalpů. Můžeš nám říct, kterýho si ceníš nejvíc? Jde takhle někdo vyzdvihnout? Jako jméno, který jsem porazil? No, nebo titul, cokoliv. Pro tebe osobně, co bereš třeba jako největší úspěch? Ono úplně takhle jeden ten úspěch těžko vytáhnu. Dej nám jich víc, jasně. Památný zápasy, tvoje... Třeba co považuji jako za úspěch, tak to, že jsem vyhrál, to byla malá čtvrková pyramida v Holandsku, že jsem tam byl jako jediný Čech, byli tam 3 Holanďani, pořádal to tenká domácí Chakuriki klub. Pardon. Pohodě. Zavolej si klidně. A tam jsem jako byl schopný porazit 2 Holanďany jako za jeden večer, kteří tam byli jako domácí. Jo. Bredok Silva, který zápasil i v Glory, ve Van FC, toho jsem porazil ještě jednoho Holanďana velkého. Takže to považuji jako za celkem úspěch, když přijedeš do cizí země a tam porazíš domácí bojovník. Jo. To se asi v té době cenil hodně, no, protože se tak nedělo, že tam většinou Češi přijeli nebo někdo a v Holandsku málo kdy Čech vyhraje, jako na body. To nám konec konců tady říkal i Hakim, že vlastně si cení té výhry, když Čech jede do zahraničí a tam vyhraje, a ne naopak, když si Čech nechá jako přivízt zahraničního soupeře do Čech. Vidíš to stejně? Je to tak, no. Když přijedeš do cizí země a tam porážíš domácí borce, když jsem byl do Albánie zápasy, protože se Albánce, do Bosny, tam místního nebo někde, to si myslím, že jsou takový, jinak to je psychicky náročnější. Jsi v cizím prostředí, nefandí ti tam ani noha od stolu. Jasný. A když tam vyhraješ, tak naopak jako si to daleko víc vážíš. A daleko víc tě to jakoby otuží, utvrdí tě to a je to takový... Jdeš prostě dobývat cizí území. Přesně tak, no. Člověk je válečník, má to válečníka v sobě, tak chce prostě vyhrávat tady na cizím území. No.
Jasně. Jaký další památný zápasy, na který rád vzpomínáš? Tak třeba Ašvin Balarák, holandský šampion, s tím se zápasil dvakrát, jednou v Surinamu mi zavolali týden před zápasem, jestli nechci letět do Surinamu zápasy s ním, tam, tak jsem odletěl, tam jsem prohrál a pak jsme domluvili odvetu v Čechách, na kterou jsem měl čase připravit a to jsem porazil, to byl svýho času taky obrovská legenda, zápasil několik váhové kategorií, mi se spouští v těžké a to je pro mě taky skvělé, protože si to teďka vážím, no. To se bavil, že jsem ho koukal jako malý kluk v televizi a nebo v televizi na videu, tak rádi vidíčka, to mě fakt jako bavilo. A nebo Alexej Ignašov. To byl člověk, který, na kterého jsem koukal v televizi s otevřenou pusou, jak v té kájnice ty lidi kácel. A pak, když šla nabídka s ním zápasit, zápasil s ním dvakrát jsem ho porazil, ale byly to jako psychicky těžké zápasy s ním. Protože on, prostě, on se tváří, jak kdyby měl usnout, ale zničí, tam vystřelí prostě nějaký nesmysl a je fakt jako nebezpečný. Takže to jsou takový To zápasy. Jsem myslel, že ani nezmíníš, to jsem myslel, že zmíníš mezi prvníma. To bylo... Alexej Ignašova, no. Takže díky zápasu mám za sebou skoro 120, takže tak jako tak vzpomínám vždycky na to, co vytáhl. Díky zápasu samozřejmě bylo víc, jo, ale... Tak Ignašov to byl jako superstar, že jo, v té K1. Za nejlegitou třeba zápas, ten jsem třeba prohrál, ale to bylo taky, tam bylo 23 000 diváků v Ajax aréně v Amsterdamu a to bylo jako brutální, jo. Tam se byl hodně nervózní tenkrát, si pamatuju, že jsem nastupoval. Tak povídej. Tak myslím, že vedeš do té haly, takový výtah tě vez do té arény a připadneš si hrozně malinký, jak mravenec prostě, když tam vidíš ty lidi, to říkám 23 000 diváků a hlavní zápas byl, tuším, se Michel Badrhari. Takže jsi s takovýhle malinma seš na startovní listině. Jo. Tam byl ještě dál Errol Zimmermann a spoustu dalších lidí. No. Já jsem šel za Nian Gittou, ten mě v druhém kole rozkopal stehno. Parádně, když jsem pak nebyl chodit, nejde se bylo do letadla skoro, ale aspoň mám to rád, byla to jako zkušenost dobrá, ale zážitek, jako jo, kolik za život se jí povede zápas taky aréně, mě se to povedlo asi dvakrát nebo třikrát tam fajtovat, takže jsou takový veselý zážitky. Máš nějaký recept, jak se popasovat s nervozitou takhle, když je člověk nervózní? Dřív jsem to neměl, dneska už to mám, že mám mentálního kauče. Já jsem na to nikdy nevěřil, ale pak mi čekalo pár zápasů, hlavně zase před zápasem s Katalinem Borošanu, rumunský zabiják. A před tím zápasem jsem si řekl, že by to chtělo něco udělat, abych se v zápase nezarvoznil. A začal se spolupracovat s mentálním koučem. A ten naučil, jak vlastně ty své emoce, ten stres jak ovládat a jak se člověk dostane do takového módu, aby byl koncentrovaný ten zápas na ten svůj výkon a jako věřil si, není to nic složitého, je to prostě práce s hlavou, je stejná jako práce s tělem, člověk se musí trošku věnovat. To mi tenka pomohlo strašně. Já si pamatuju, že jsme tenka byli na obědě před zápasem a každý z kluků říkal, ty, ať už mám ten zápas za sebou. A já jsem se mě těšil. A to bych vzal teďka na ten předzápasový jakoby stav, na ten zápas samotný. Jo? A to mám do teďka, že se strašně těším, že si užívám mají ty šatně, jakoby, jak je taková nervozita, tak je to napětí správný, tak to si miluju. Jako, to mě fakt baví, že prostě si užívám ten nástup do toho ringu a i ten zápas samotný. Jako, jo? Že nechci to mít za sebou už, ale těším se přímo na tu chvíli a to mě baví strašně. Jako. Tak to je dobrá mentalita, to je hodně zajímavý. Pojď nám ještě popsat, jak jsi říkal, že si koukal na soupeře v televizi a pak proti němu zápasíš. Jaký to je? Jako nemáš k němu třeba přehnaný respekt? Nebo neměl jsi k němu přehnaný respekt? Nebo prostě to ve chvíli, kdy je zápas, tak už hodíš za hlavu a jedeš prostě, že to je ten člověk? No, přesně tak, v tu chvíli, jak ten zápas začne, tak to jako za mě spadne všecko. Ale už i předtím, člověk se to musí připravovat ten zápas, jakoby musí si v té hlavě to nastavit tak, abys nemůže tam přijít a najdou být vyklepaný zápasí s Ignašovem nebo s někým podobným. Jo. To si musíš prostě sám sobě srovnat a vědět, že chceš vyhrát a co chceš v tom ringu dělat. A potom jako už, jakmile zazní gong, tak musíš fajtovat jedeš a chceš vyhrát, že jo? Jasný. Hele, mohl bys nám, no pojď Patriku. Můžu? Jasný, můžu. Díky, já jsem se tady úplně chytnul do ruk. Když jsme se bavili o těch památných jako dobrých zápasech, máš i nějaký, na který nerad vzpomínáš, nebo kde byla nějaká krize, kde se ti nedařilo? No, tak třeba druhý zápas v aréně jsem prohrál, taky tam bylo 23 000 diváků a tam jsem prohrál s nějakým Belgičanem. A to bylo opravdu, ne že by byl lepší, ale že já jsem byl fakt mega nervózní. Že jsem prostě si neuměl s tím stresem popasovat a to vzpomínám jakoby celkem hořce, protože to si myslím, že mají trošku zbrzdilo třeba kariéru, co se týče toho showtimeu a dalších věcí. A na to vzpomínám jakoby blbě, no, nebo ne blbě, dneska už jako s tím se udělám, ale tenkrát vím, že mě to jako hodně mrzlo, ta prohra.
A druhá taková, vlastně jsem prohrál první zápas s Romanem Krikliou v Číně na Kunlun, že se mě trefil v prvním kole kolen do hlavy, ne, nevypl mě, ale já jsem nebyl schopný vstát z té země, prostě jsem, mě nefungovaly nohy. A pak za chvilku jsem byl dobrý, za pár vteřin dobrý, ale jako nebyl se schopný. A to mě fakt omrzelo, protože jsem se fakt na něho hodně věřil. Pak jsem ho naštěstí porazil v odvetě. A to byly taky dvě prohry, které si pamatuju, no, že mě jakoby celkem to, no, že mě jakoby mrzeli, protože jsem pak byl v dobrý formě, připravený a... No, tak to je, no, je to spolupta. Jasně. Nic s tím neděláme dneska, no. Ale tak vzal jsi z toho něco, nějaké ponaučení, tak z toho prvního zápasu, z té nervozity? To no, to jsem si říkám, to jsem pak začal pracovat s mentálním koučem, ale až po nějaké době. To mě jsem musel dopracovat ještě asi dalšíma zápasama. A s tím Romanem Krylou to byla prostě smůla. To je jako, to se také je prostě, když zakopeš na rovný zemi, zlomíš si nohu, že jo? To se taky stalo, že jo, takže. Tak, no. Ty jsi nám tady popisoval, že kolikrát jsi přišel po zápase na hotel a usunul jsi ještě v teplákách. Pojď nám říct, jestli slavíš nějak jako úspěchy, jako slavíš úspěchy, pokud jsi toho schopný jako fyzicky. A jak je slavíš? Tak, úspěchy slavím, ale asi to nepřeháním nějak, protože jako baví mě dát si pivko s kámošema. Prostě asi jako každý chlap, že jo, ale žádný speciální oslavy jsem jako nikdy nedělal. Jenom si pamatuju na svůj první, vlastně jsem vydal ten první titul z roce 2001, takže táta jsem přijel ve 2 ráno do Brna, on otevřel hospodu, kterou máme, a ve 2 ráno jsem prostě rozjel večírek až třeba do 5 ráno, bylo 6, takže to tak si pamatuju, že to byl, a to byl můj první úspěch, můj první pás, a jinak dneska většinou po zápase jdeš na pivku, když to je možný, a většinou ještě na té hale, že jo, teďka poslední rok to bylo úplně špatný, takže. Takže jako speciální jako oslavy nedělám. Možná kdyby vyhrál něco významného, když se povede získat titul v NFC, tak OK. Tak to si zase zaslouží určitě nějakou oslavičku. Pojďme do současnosti. Jo, já jsem to. Tebe širší publikum bude určitě víc vnímat s projektem Octagon Underground. Jak tady na to vzpomínáš? Tak na první zápas vzpomínám blbě, protože jsem ho prohrál s Melvinem Manem. A tam jsem měl zraněné koleno a to si pamatuju, že to byl zápas, že jsem fakt zažil asi nejvíc bolesti za celou kariéru, co jsem měl, protože mi Matěj vlastně asi měsíc předtím nebo 3 týdny nějak prokopl koleno na tréninku a měl jsem natržený vazy a Melvin mě jako super naházel, to musím samozřejmě ocenit, že jo, tak jeho strategii, tak hnedka po první takedownu mi tam prostě rupal v tom koleni a to se nedalo snad se skoro stát, jo. Takže tam jsem bojoval opravdu sám se sebou a možná, kdyby se to vykašlal hnedka, tak by nebyly pochybnosti, ale to já prostě neumím a prostě dokud můžu stát, tak můžu bojovat, takže tak no, ale jako by to byla taková božská porážka, no. To byla tvoje první zkušenost takhle s takedownama? Jasně, no. Proto jsem rád, že teďka už to nedělali po druhé, že underground to dělali vyloženě postojově v malých rukavicích. A to mě bavilo teda jako moc. To musím říct, že ty malé rukavice jako opravdu jsou super. Jo? Fakt, jako musím říct, že to fakt baví, jako. Díky tomu vlastně prvním undergroundu jsme začali trénovat. Matěj Peňáz vlastně, co se u mě připravuje, tak jsme začali trénovat vlastně v malých rukavicích a i postoj, všechno. A poslední rok jsme na tom hodně zapracovali a strašně mi to začalo jako takový nový vítr prostě zase, jo? Že člověk furt zápasí v velkých rukavicích a najednou jsteš mají rukavice a musíš se jinak hejbat a musíš jinak reagovat, je to prostě jiný, ale je to, nevím, přišlo mi to zábavný, jo? Bavilo mi to hodně. No pojď nám třeba popsat, v čem jsi jako se změnil, jako třeba ten svůj styl a tak. Tak asi nemusíš tak jako nakupovat, že jo, když jsou to malý rukavice. No, jako co jsi upravil? Tak zapracoval jsem jednak díky tomu, že jsem za poslední rok zhodil asi nějaký 12 kilo, tak jsem zapracoval hodně na pohybu, že dřív jsem můj styl takový dvoják prostě a dopředu a tlačit. A to jsem teďka musel změnit, protože těch malý rukavicích ten dvoják prostě neudržíš. Možná jeden, dvě přímky ustojíš, ale víc to není možný prostě stát v tom. Takže pohyb, hodně práce na oči, takové ty technické věci, kterým jsem vždycky vyhejbal, tak na tom jsem začal hodně pracovat. No. Říkám, hlavně ten pohyb a práce v těch úhybech, no. A reakce. No. A baví mě to, jako je to super. No. Super. A pojď nám popsat tvůj druhý zápas v Octagon Underground, to jsi měl teďka naposledy. Teďka vlastně to je vlastně 3 týdny zpátky. 3 týdny zpátky. Srbský soupeř, skoro 130 kilo. No, a tak můžeme klidně začít tím váhovým rozdílem, jako když to bylo 30 kilo, od jste byli no, od sebe. Já jsem myslel, že bude něco míň, jo, teda, ale ještě jsme pak přišli a ptali se, jako nevadí to, a říkám, ne, zápas, tak byl zápas, protože jsem zápas se soupeřema, který byl jako takhle
takhle těžký, ale musím říct, že teda teďka ta váha byla znát jako brutálně teda. Já si myslím, na mě to taky tak působilo, už jsem jako, já jsem to teda viděl v televizi, ale myslím jako jsem měl, si, že... Samozřejmě úder měl, ale jako ta váha byla jako jak je válcoval. Mě spíš jako, myslím si, že on nakoupil třeba víc čistých úderů ode mě, ale tou hmotou prostě opticky tlačil a byl jako fakt, byl fakt, jako ne, byl fakt nepříjemný. Já jsem napálil 3 čistý granáty do držky a on dělal krok dopředu. Říkal, co se právě dělá, jako jsem říkal, to není možný, jako. Až byl fyzicky připravený, dobře, nebo měl na tu váhu, měl fakt dobrou fyzičku, to se s tím se taky nesetkal. A jako když to jsem věděl, já jsem nějaký informace samozřejmě měl o něm, studoval jsem se na internetu, jak zápasí. Ale opravdu mě s tím, jak padal půl dopředu, a i když to dostal 2 zvedáky v malých rukavicích a jde dopředu, že jo? Ty to je, šílený, je to normální. To je nelidský. To je nelidský, přesně tak. Mě zastavit. No. Ale to, no, a, ale jako zápas musím říct, že jsem z toho ringu, když jsem prohrál, tak jsem jako odcházel fakt s dobrým pocitem, že mi ten zápas jako fakt jsem si to užil a fakt je bavil, a když je přijde nabídka znova, klidně s tímhle soupeřem, tak já to půjdu klidně znova zase, mi to úplně jedno. Ale jako fakt je to bavilo moc, jako hodně lidí říkalo, ne, ty mají rukavice, ale ty to bylo jako, nevím, lidi si přišli na svoje, byli granáty, takhle krev, to je super, ne, ne, to lidi chcou prostě tohle, ne, přesně. Ale za mě jako na těžkou váhu to byl hrozně koukatelný zápas. Já jsem od toho borce nečekal nic jako velkýho, víš, myslel jsem si, že si bude stát, na tom jsem využije tu váhu. On byl dobře pohybově na tom, že to byl jako akční zápas. Jo, hejbal se super, ještě jsem mu nakopal to stehna, on jo, tak pojď do mě a... Ne, bylo to jako perfektní. Jsem možná měl dodržet víc taktiku těch trenérů, kteří říkali více hejbej, ale mě to prostě v tu chvíli ty emoce převládly ten zbytek. A já jsem prostě chtěl do té bitky s nimi, když není to dvakrát chytrý, ale jako říkám, fakt jsem to užil a fakt je to ten zápas fakt mě fakt bavil a musím říct, že jsem to měl víc jakoby pozitivních reakcí, když jsem třeba někdy vyhrál nějaký svůj titul, že kolik lidí mě jakoby psalo, že ten zápas se bavil, že byla pecka prostě a jak i Ondra Novotný napsal, že ten zápas neměl jakoby poraženýho. Že to bylo prostě, a to jsou takové věci, které mě prostě jako dělají radost, jako, takže za to zapomínám, jakoby, jako radši bych vyhrál, ale no, jasný, OK, je to tak, no, prostě. Jasný. Mě jako překvapilo, kolikrát tam zkusil jako ten spinning backfist, to tam udělal. Já už jsem mu říkal, živej jsem to, že mu říkám vrtulník, jsem mu říkal. Ale on ho, naštěstí ne, on ho naštěstí netrefil, protože by ho trefil, tak já mám tu hlavu vejpůl, teďka si nepovídáme, teďka jsou ještě někde, teďka jsou ještě nemocnici. Že tam má granát. Jo, ale bylo to spíš taky tlačený, nebylo to takový, on, něco, co si myslím, že ovlivnilo ten zápas hodně, tak to první počítání. Já jsem viděl, že má ruku dole, říkal, tady tam skočím s hákem a nakouřím ho, nejenže druhou ruku jsem nechal dole a mě trefil taky a trefil mě líp. A to si myslím, že to, že kdybych nebyl to počítání, tak jsem si, že jsem po těch 3 kolech vyhrál ten zápas na body, protože si myslím, že jsem měl laborovaný určitě, jakože těch čistých úderů, jak na nohu, tak i na hlavu jsem měl daleko víc než on. On to prostě tlačil tím tělem. No, ale to je no. Ty jsi tam odnes nějaký katík, ne, z toho zápasu? Jo, 4 stehy tady na čele. Ze 4 kola. 4 kolo, 4 stehy. A jako památku hezkou. Jo, on to v televizi vypadalo, nebo i máma, která do teďka je z toho taková, se mu nebaví, nebo je říká, že jsou bláze, že to dělám, tak... Takže jsi taky 20 let nezvykla. Tak to asi vypadalo jako hrozně, že jo. Krev všude, tak, ale ve finále to bylo dobrý, jsem zapálil dobrý. Já jsem vlastně v sobotu zápasil, podívej, jsem byl na tréninku, takže jako klidu. Ten, jak to vlastně viděl, tak potom dost šel. Měl jsi tendence si to víc hlídat, aby tě neroztrh ještě víc? Asi ne, já jsem blbě to dovolku viděl, protože mě ještě v prvním kole píchl prstama, to jsem měl, mě píchl prstama to oka, takže to na to levý oko se blbě viděl, ještě měl to na takhle ta krev, takže jsem ho viděl tak jedním okem, tak jako taky mlhavě a on ještě přehlídou, že byl to velký chlap, takže to ano. OK. Pojď nám říct, co tě čeká dál. No, teďka mě čeká 24. dubna Pyramida Road to One FC v Praze. Co to znamená? To znamená, že jako vítěz Pyramidy měl docela smlouvu s One FC, aspoň takový mám informace. A pak je další Pyramida, že bych se mohl dopracovat k titulu v té 94. v té váze. Ve One FC. One FC. Tak to je teďka... To je teďka můj cíl takovej, za kterým si prostě půjdu a i přes mrtvoli. A už máš soupeře? Jsou cizinci, 4, já jsem jediný Čech. A já mám v první zápase, já tuším soupeře z Polska, ale ty jména teďka jako fakt nevím. To jsou lidi, kteří musí ho schválit v NFC, český organizátor to asi komunikuje s nima a není to úplně jednoduchý tam jako někoho vybrat, takže nebo oni to musí schválit prvně, tak... Už jsi nakoukával soupeře, nebo nakoukáváš vůbec soupeře? Takhle... Nakoukávám soupeře vždycky, teďka jsem to ještě nedělal, protože ještě si myslím, že jako je na to čas a já to vždycky prvně pošlu trenérovi do Holandska, nebo i Gaunimu s tím trénuju
až se to podívají, protože já se tím úplně nechci hnedka zabývat. Jako já koukám na to, ale až cítím, že je ta správná chvíle. Třeba i na to soupeře poslední, to na tak dávno jsem koukal taky, i třeba v den zápasu. Ještě třeba než jedu na halu, tak já se ještě koukám na zápasy, pokud je možnost. Třeba na YouTube, pokud tam nějaký jsou, tak si na studiu, jak reaguje v prvním kole, v průběhu zápasu, v posledním, jak reaguje na co, tak se prostě nakoukávám a i v průběhu té přípravy. Mm-hmm. Ale neříkám, že každý den, ale jak podle chuti, prostě jak to cítím, že teď je ta správná chvíle, jsem soustředěný, tak se to podívám a sleduju si, jak ten soupeř reaguje a co dělá. Říkal jsi, že do té pyramidy jdeš do 94 kilo. Takže měníš váhu z těžký do polotěžký. Do polotěžký. No, na ten zápas určitě. A jestli tak zůstanu dál, to nevím, ale je to pravděpodobný, protože mám z Holandska nějaké ještě i ten nabídky nebo ohledně Glory 9-5, tak když by to vyšlo, nebo když, tak proč ne, protože já teďka mám potréninková váha moje 97 kilo, 98, tak... A předtréninková? Předtréninková. Tak 99 třeba. A vždycky mám pod metrách teďka už se pohybuju. Ráno mám většinou 98 kg třeba. Teďka. Poslední se, jako vážím se teďka často, protože nechci to dělat, nechci tu váhu dělat na poslední chvíli. Chci to teďka si udržet, protože jsem to nikdy tak nedělal. Vždycky jsem to zasáhl, OK, třeba jsem se s Andrejem stojku 95, tak jsem se ráno zbudil, jsem metrák. Tak jsem za 3 hodiny vypotil 5 kg, udělal jsem váhu, na té váze jsem myslel, že teda padnu už, ale teďka si to hlídám a myslím si, že jako i poslední rok mám v té stravě jako fakt jako systém. Mm-hmm. Že ne, je to žádná věda, ale prostě jako dobře zdravě a cítím se úplně jako skvěle. Takže, takže to... další kroky v 9-4-9-5. Asi ono, protože ta váha se mi drží dobře a nemám s tím týka problém vůbec. Omezil jsem pivko a nějaký dobroty a jde to dolů. Řekni nám ještě rozdíl mezi Glory a One FC. Obě za mě velice atraktivní organizace. Tak Glory dělá zápasy pouze v velkých rukavicích nebo v klasických boxerských desetiuncových rukavicích. Je to vyloženě kickbox. Je to K1, vlastně bývalá K1, by se to říct. A One FC je asijská organizace. A ta dělá jak zápasy ve velkých rukavicích postoj, tak postoj v malých rukavicích a MMA. A je tam spoustu zápasníků, bývalých z UFC, bývalých z Glory, takže to je taková mega organizace, která dělá těch zápasů strašně moc a je hodně silná. No. Co by tě lákalo víc? Rozjíždět kariéru v Glory nebo ve One FC? Asi co přijde. Já si myslím, že v Glory už kariéru asi těžko udělám, protože samozřejmě jejich politika je taková, že jsou dneska už mladší zápasníky a naopak One FC tam tlačí a je jakoby zkušený zápasníky a starší, takže si myslím, že ta asi to One FC by mě asi možná v tuto chvíli lákalo i víc. No. Já jsem koukal na seznam tvých minulých soupeřů a spoustu z nich právě má smlouvu s One FC. Jako One FC mě láká v tuto chvíli asi určitě víc, no. Ale samozřejmě, když by nabídka z Glory, tak mám problém se popasovat s kýmkoliv tam, no. Takže proč ne? Jako? V souvislosti s One FC mě napadá schazování, protože mají jiný systém toho schazování, tak jsem se tě chtěl zeptat, jaký máš názor vůbec na schazování i jak na to drastický, třeba co vidíme v MMA, že borci schazují 10 až 15 kilo, jak je na to máš názor? Já si myslím, že to je jako na úkor zdraví strašně. A je to na zvážení každého zápasníka, jak často a jak dlouho tohle to můžeš dělat, protože to uděláš párkrát a i Carlos říkal, že neudělá tu váhu tak často. Jo? Je to jako na úkol zdraví a určitě to není dobrý, ale já bych to určitě dělat nechtěl. Aby zhul 15 kg, druhý den se napil, ale když těm lidem to vyhovuje, OK, ale jako nemyslím si, že z dlouhodobého hlediska to má... To jde udržet. No přesně tak, že jde udržet, protože to... Já vím, jak jsem měl 95, tak jsi měl za 20 108 zpátky, že jo? Že natáhneš vodu, že jo? To se odvodníš, ale nemyslím si, že ty ledviny a na to tělo to je jako nějak úplně super. No? Akor když pak hlavně, jak se odvodníš, tak pak i ty údery daleko, jsou daleko náročnější, že jo? Na tu hlavu. Dostávat. Jo? Přesně tak, jo. Takže já s tou úplně zastáncem nejsem, no, takovýhle drastický hubnutí. Vidíme ty kluci, jak hubnu, jak vypadají, že na ty váze, to kolikrát by se takhle cvenkl do nosu a on spadne, že jo, takže. No. Ale dneska už to jako už kontrolují, ne, že by jsme měli nějaký 10% jenom, nebo kolik přihlá. To je právě v tom One FC, tam to je, ale jinak jako se to nějak neřeší, myslím, ani v UFCčku. Jedna atletická komise na západním pobřeží, myslím, že to má jenom, že mají 10%. Tenkrát tam zápasil Costa s Romerem
ale od té doby už tam nebyl potom žádný event. Takže jak mají Spojené státy, tak podle států tam jsou různý jako atletické komise a v LA to mají takhle, že do 10% pak tam nemůžeš zápasit v té váze. Tam myslím měli oba okolo 12-14%, že pak po vážení nabrali. Ale říkám, jinak většina, teď se většina koná buď na ostrovech bylo, nebo ve Vegas, takže to nemusí řešit. No. Jako dobrý parkát, když člověk vyzkouší zhazování, je to asi se z ní zestane, ale jako dlouhodobě tu kariéru a celou kariéru zhazovat, to si myslím, že není úplně ani dobrý, ale ta kariéra si myslím, že nebude ani tak dlouhá. Tak jako mě hlavně zajímá ten rozdíl mezi tím, jako budu těžší, ale budu třeba pomalejší, budu mít menší fízu, protože jsem hodně nabral, anebo budu třeba jako lehčí oproti soupeři, ale za to budu třeba na tom líp fyzicky a budu třeba pohyblivější, můžu mít jako zase jiný výhody oproti té váze. Říkám, každý to má svůj pohled a každý mu vyhovuje něco jiného, že? Když někomu vyhovuje zjít 15, jak to udělá teda, proč ne, no? Jasně. Je to i o tom stylu těch zápasníků. Khabib se taky pohybuje v okolo 84 kilo třeba. To je šílený, no. Já jsem si, že v zápase má, no, já jsem si, že v zápase má kolem 8,5, asi si myslím. A to je jedno. Ale na ten jeho styl to jakoby zase sedí. Potřebuje být silnější, větší na ten wrestling. Jo, když někdo schopný to prostě správně se dopít a správně pak to naladit tu stravu a tu formu a druhý den, tak OK, tak je jubné, no. Já bych se zblázil za 15 kilo dolů teda. To je dlouhý, no. A hlavně se ti s tím pak musí jako těžko trénovat, když už jako měsíc dopředu jako máš dietu, tak tu kemp závěrečný fázi, kde je vlastně nejtěžší, musí být jako hrozně těžko jako ho zvládnout, jako hrozně těžký ho zvládnout, když jsi jako v dietě, brutální. Zapad palmu za těžkou váhu. Ale poslední dobou ten trend jakoby upadá i vlastně s USADou, která hlídá doping, tak ty rozdíly už nejsou takový. Jediný mě napadá fakt jako ten Costa, Khabib. A těžko říct, kolik zkazují ostatní, že no. Se drží v nějakém jakoby normálu, no. Vlastně žádné jako brutálně teďka taky nenapadá jako z hlavy. Ale chtěl jsem jít dál. Ty jsi říkal, že tě ta pyramida čeká 25.4. No, 24. 24. Pojď nám říct, ty máš za sebou několik let zkušeností, několik let trénování. Jak dneska vypadá tvůj tréninkový týden? Dejme tomu, kolik máš tréninku, čemu se věnuješ a podobně. Tak, můj tréninkový týden je asi 11 tréninkových jednotek. Trénuji od pondělí do pátku dvakrát denně, sobota je volná a někdy mám takový běh někdy regenerační, někdy to přepálím, že prostě regenerační není. Je to vždycky na stavu té hlavy a toho těla, jak se cítím zrovna. A dopolední trénink můj v týdnu je většinou kickbox. Postojový tréninky, sparingy, techniky nebo specifická vytrvalost, ale vždycky dopoledne boxuju. Mám tak nastavený prostě a funguje, vyhovuje mi to. A odpolední tréninky kondice. Kondice anebo silový trénink. Takže každý den to mám rozdělený, mám kondičního trenéra, asi děkana sportovní fakulty Brně, to je můj kamarád, který mě připravuje a který mi to rozplánuje. Já se s ním už třeba 10-12 roku spolupracujeme a jsme tak perfektně najetý spolu, že mě aj jakoby plánuje ne boxerský tréninky, ale tu intenzitu. Že každý furt trénuje 3 minuty zápasí, že všichni dějí furt dokola ty 3 minuty, že trénují 3 minuty, ale jako to je nesmysl. Musíš to dělat další kola, kratší kola, větší intenzitu, vždycky záleží, co od toho tréninku chceš, jestli aerobní vytrvalost, anaerobní, nebo rychlost, to je. Takže to mám takhle naplánovaný a od pondělí do pátku jedu ty dvoufázové tréninky, no. 3x týdně mám silový trénink, 2x týdně většinou kondiční a když se třeba cítím unavený, tak to nějak upravím, že jo, už podle potřeb. Rychlostní, že jo, to jsou tréninky, které jsou strašně důležitý a spoustu lidí to nedělá, že jo, ale. A mezi rychlostní trénink řadíš třeba sprinty, nebo? Přesně tak, jo? No, nějaký zátěž, nebo ten sprint třeba nějakých do 7-10 vteřin. A dlouhá pauza. Protože spoustu lidí, já 10 vteřin běžím, 10 vteřin odpočívám, 10 vteřin běžím a to jsou nesmysly, to je vytrvalost, jako, jo? A to akorát ty lidi to prostě nerozumějí. Když mám rychlost, tak jdu nějakou krátkou, já nevím, 20 metrů sprint a dlouhá pauza, že jo, třeba minutu a půl, ta pauza by měla být jednak 10 až 20, že jo, je to kvůli tomu, aby to plnil ATP-CP systém, že jo, když dlouho to není. To je zajímavý, tohle z toho. Kolik z těch 11 tréninků máš jako těžkých těch tréninků? Těžkých? Tak těch možná až moc někdy. No, protože já si myslím, že dost těžký jako najít nějaký balanc mezi tím, abys nebyl úplně rozsekaný. Když máš 11 tréninku, tak nemůže být každý těžký. Určitě víc jak jako půlka. Víc jak půlka? Já si myslím, že těch 8 tréninků je jako těžší. Třeba těch 4 boxerský,
4-5 boxerských tréninků jsou celkem těžší. On záleží taky, jak se cítím. Já třeba, když se cítím unavený, tak třeba ten trénink prostě změním. Že prostě řeknu, OK, dneska fakt jsem přetažený, tak to prostě upravím. Ale většinou těch, půlka těch tréninků, takových 6-7 tréninků je jakoby těžkých. No. Jako dechově těžkých? Nebo... No, tak ten boxerský, protože ten se snažím jako vždycky napálit. Jako jo. A pak, nebo když mám večer třeba těžký trénink, vím, že mi čeká těžká kondice, hodně těžká, tak ráno třeba třeba víc techniku, ale určitě přes tu půlku to je, no. Co je těžká kondice? Těžká kondice, třeba nějaká anaerobní vytrvalost. Třeba 300 třeba běhy do kopce, 300 metrů do kopce, nebo anaerobní, nebo třeba airbike, minutu jedeš podlahu, prostě maximálku za minutu a 3 minuty pauza. Uděláš 10krát, ten trénink, hlavní část toho tréninku trvá 10 minut, ale to skončíš prostě, padneš a po těch 10 intervalech a končíš, jo. To znám, že to je strašný, no. Podle mě anaerobka je nejhorší, jakoby, jo, to se zradce z toho, že jo. No, no. Je to tak. No, dobrý, můžeš, když jdeš jako vytrvalost, tak jdeš dlouhý kole, jdeš nějaký své střední tempo, že jo, jdeš hodinu třeba dobrý, ale jsi unavený taky. A tady z té anaerobky si tě prostě chce zvracet, že jo. No. Řídit celý tělo, ale laktát je hrozné. No, u těchto z těch intervalů je hrozný to, že, nebo hrozný zároveň dobrý, že když máš předtím, tak se na to netěšíš, pak to nějak kousneš, je ti třeba půl hodiny, hodinu hrozně blbě ještě potom. A pak najednou se to přecvakne a najednou takový ten nával toho, že jsi odjel fakt dobrý trénink. Ono ti to pak doběhne to až druhý den, ale jakoby, že ta svalová únava. Samozřejmě tam je výhoda toho, že třeba ten trénink jakoby není tak dlouhý, že jo? Řekneš 10krát minuta, co to je za trénink, jako řekneš, já trénuju 10 minut, no jo, ale v těch 10 minutách tam musíš nechat všechno, že jo? To je smysl, abys udělal stejně první interval jako ten poslední. Jo. To, že jde napálíš a pak zbytek tam odjedeš jako pijánko, to pak nemá efekt, že jo, ten trénink. No, ale myslím jako pocitové, víš, že najednou po těchto z těch hnojích se fakt jako cítíš jako super, nebo víš, že jsi to jako odjel. Psychicky jo, ale fyzicky to je, ne, jako, hrozně spát z toho. Ty endorfiny jsou po každém tréninku, že jo, prostě si uvolně, jsi jako spokojený, když ten trénink uděláš fakt těžký trénink, když uděláš, tak pak máš to radost samozřejmě, vždycky to máš radost, když to máš rád. A ještě jak jsi jako do toho rozsekený, víš, úplně jak zelenina, ale stejně ta radost jako tomu. Pak padneš ty těsuče a říkáš, že tak to je super. Jo. Hele, a co regenerace, když jsme jako u toho, jak jsi jako rozsekaný, tak to, jak to řešíš, máš nějaký doplňky nebo? No mám doplňky, mám jako doma klasika. Klasika přesně tak, BC. Hráčka, jo. Heroj, pervitin. Ne, v životě jsem neměl žádnou drogu, teda. Ale pivo teda. Pivo pomáhá, to je nejlepší regeneraci. Teďka jsem omezil jenom každý pátek. Ne, já mám, co se týče regenerace, tak strašně využívám kryo. Jaký kryokomora. Vy máte toho borce Mráz léčí. Mráz léčí máme, přesně tak, Dominika, tak ho teďka pozdravím. Zdraví Dominiku, jaký tě zdravím. A musím říct, že to je jako na regeneraci úplná pecka. On tam dělá masáže a má tam i hyperbarickou komoru, takže to se týče regenerace, tak to je prostě všechno all in a on se mi stará. Když má nějaký problém, tak volám, prosím tě, potřebuji pomoc. Já jsem se s ním potkal v tom Brně na undergroundu. A hrozně nadšený týpek do toho bojového sportu. Jo, to má rád, on tam podporuje hodně fighterů, a strašně moc snad všichni fighteři významně chodí k němu, nebo určitě chodí k němu, protože kam by chodili. On fakt se jinak podporuje, že máme možnost chodit na tu kryo, když to je možné mít otevřený, anebo lokální. A teď vás tam určitě taky pouští, že jo? Ne, to, ta lokálku jo, ale ta komora je zavřená, protože to je vidět, že tam je ten zásobník s tím dusíkem a to prostě se kouří na celou ulici a to nejde. To mě asi to problém, no, takže škoda, mám, že ho brzo otevřou. Jsem chtěl, aby to prásknul a musel to přesunout do Hradce. Jo, takhle. Já jsem tam do něj vrkal, tak ho přesvědčit, ať otevře pobočku tady v Hradci. Už vím, že chtějí v Praze otvírat a nějak to nedopadlo, ale v Hradci tak mohli by teoreticky. Hradec, Pardubice, že jo, ty vidláci z Pardubic by jezdili k nám taky. A ty bys to šéfovala kasírová. Ale kvůli té regeneraci, protože fakt mě to jako to kryo, já jsem po zápase fakt rozsekanej, úplně fakt šíleně, tak já jsem schopný za týden se dát dohromady, že mě všechno přestane bolet, fakt. A tam chodíš super. Na minutu, nebo jak to tam? Ne, je? tam minimální doba nějak, jsou nějaký 3 minuty, ale začátku to může být i méně, když to nezvládneš, jo. A jsou blází, jako Jirka Dyska, Procházka, který tam byl třeba asi 8 nebo 10 minut v té kryokomoře, takže. Ale to nevím, jestli už je úplně zdravý, ale tak 5 minut jsem tam asi byl nejdýl. To je musí do příjemná. Pak vlezeš ven a šlapeš na tom kole a to sedí a 20 násobě roztáhnou cévy všechny a zvýší se prokrvení ty tkáně. A... To je super. To mě hrozně mrzí, že tady fakt není. No. To bych hrozně chtěl vyzkoušet. Já třeba nemám rád
jak se to jmenuje, já nemám rád otužování jako ve studené vodě. Jako já to nesnáším. To, by, to prostě ne, jako teplá vana, teplá sprcha je super. Ale jako do té studené vody, zkusil se to jednou, jako dobrý, ale jako ne, neprožívám to. A tady to kryje dobrý, protože to je suchá zima, to se dá vydržet a jako funguje to. Hlavně, že mi to pomáhá strašně, takže je dobrý. No. Já jsem ještě koukal, že oni tam mají ty lymfodrenážní nějaký ty nohavice, ne? To na to taky chodíš? Ne, na to jsem ještě nebyl. Nebyl, jo. Já jsem nebyl. A právě to, protože je super taky na regeneraci, no. Aha, ty. Já jsem na tom ty jsem ještě nezkoušel, že Matěj na to chodí, no. Patrik, ty s tím máš zkušenosti, ne? Jo, chodím na to. Hele, asi dobrý. Asi dobrý. Pohodě. Ale tak on je, hele, jako ne, že by si, že si to odjedeš a přijdeš a wow, teď jsem úplně jako... Zregenerovaný. Teď jsem úplně šláplý, jo, ale je to dobrý už jenom tím, že si tam lehneš na hoďku a prostě vypneš tam, že jo, většinou to je v nějakým příjemným prostředí, něco si přečteš, ideálně, když si telefon hodíš jako do strany nebo do šatny, a na tu hodinu fakt jako vypneš. Dneska to je za mě hrozně těžký, jako se odstřihnout od toho stresu okolního, furt přemýšlíš o trénování, o něčem, takže i jako taková jako mentální hygiena za mě super. A je možná, že třeba voder mi to urychlilo nějakou regeneraci po těžký silovce na nohy. Říkám, mě strašně na tohle pomáhá to kryo, no, to mražení, jako fakt, i po těžkém tréninku, to je prostě pecka. Budeme šikanovat Dominika po sociálních sítích, ale přesně tak, tady pobočku. Hele, chce ho vydírat vždycky. Jo, dobrý. Teď víme, jak raději. Pojďme dál. Pojďme dál. Jdeš, nebo já? Ty, pojď to tam. Tome, ty jsi absolventem fakulty sportovních studií. Co si pod tím máme představit vůbec? Tak, že mám magisterský titul. Wow, hezky. Dáváš si to přes jméno? Sakra, takže, vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu Fight and Talk s magistrem Tomášem Rattlesnake Hronem. Dobrý den. No, takže magistr. A co to znamená? Jako, že jsi učitel? Nebo že no, jsi... mám učitelství a trenérství tam vystudovaný. Mm-hmm. No a neláká tě učit? Neláká. Proč neláká, neláká učit? Protože mám čas, jim baví trénovat. Ty jsi říkal, že máš toho kámoše děkana na fakultě, ten tě netahá k ním. Tak kdybych asi chtěl, tak třeba by mě nějak zapojil, a jsem tam už občas tam vedu nějakou, jako, nějaký hodiny, že jsem vedl tam pro kondiční trenéry, jsem tam dělal jakoby, praktickou výuku nějakou, nějaký jsem ukazoval jakoby, tréninky nějaký, ale úplně na to nemám ani kapacitu, protože mám svůj gym, mám tam své zápasníky, ale se ještě věnuju své kariéře, takže není vyloučený, že až skončím s aktivní kariérou zápasníka, takže třeba budu dělat ještě něco jiného i třeba s fakultou, ale teďka za to nemám jakoby kapacitu už časovou vůbec, protože to nejde. Původně jsi šel do toho s tím, že bys chtěl učit, nebo? Ne. Já jsem byl na nějakých 5 let po maturitě, ale říkal jsem si, že by to ještě něco chtělo. Že jako dobrý, maturita, jenom boxu trénuju, ale že to ještě něco chce, tak jsem si prostě chtěl to vzdělání nějakým způsobem doplnit a jsem to strašně rád, protože jsem potkal spoustu jakoby super lidí. Získal se spoustu zkušeností a znalostí hlavně, že člověk nezná ten trénink, jenom spoustu lidí ho dokáže říct, nebo těch trenérů znají třeba prakticky, ale nevíjou ty důvody, nebo nevíjou tu teorii. Neříkám, že to je důležitý, ale když máš praxi a teorii dohromady a ještě se v tom nějakým způsobem orientuješ, tak to je jako super. Nejvíc. Chce dělal dálkově, nebo? Jsi říkal, že 5 let po maturitě? Dálkově jsem to dělal, no, protože jsem u toho vlastně zápasil, no, tak jsem třeba jeden den a chytl bych říct, že to stehne. No, sám tak stává, když se to protáhne. Že jsem zápasil a třeba jsem jeden den dělal státnice a za týden jsem měl zápas v aréně v Ajaxu, takže to bylo úplně jako takovýhle to. A jde zápasit, nebo jde dělat sport a jde studovat. No to mě zajímá, jak jsi to skloumil studium se sportem. No, vycházím tam celkem jakoby vstříc, jakoby, že když ví, už na to nekašleš ty kantoři, tak že ti dají třeba jiný termín, třeba nějaký zkoušky nebo nějaké cvičení, nebo si zajdeš třeba se zdením studiem na některé třeba cvičení, tak je to ty komunikaci. A když člověk není idiot a dokáže s těmi mluvit a ukáže jim, že nejsi jenom blbec, který se pere, ale že jsi normální kluk, tak se s ním dalo dohodnout tak úplně bez problému. To bylo právě to, když jsem nastoupil do fakultu, tak mě řekli, no, bojový sporty, to jako tady moc nemusíme. Nebo to tady nikdo neuznává, že jo, tam všichni olympijský sporty a to. A jak jsem postupně byl, tak jsem jim ukázal, že to prostě může být dobrý sport a nakonec mě
Nakonec mě tam jakoby to dali i cenu jako rektora, cenu děkana, že jsem takovou radost, že jsem udělal takovou jako osvětu tomu sportu na té škole. A dneska už tam jsou další kluci, Jirka tam je, Procházka, Matěj Peňáza studuje a další, takže, takže na ty bojové sporty už tam je pohlíženo, si myslím, úplně jinak. Jo? A doufám, že to je část těch můj zásluhu, no, v tomhle směru. Super. Jaký názor máš na české školství? Na české školství? Asi se to zase mi nepočítá teda. Na české školství. To asi se tím nějak, kýhle se asi, tady tohle zvláskou se asi nezabývám. Jasný, okej. Že se, kdyby, třeba, se... Jak bych ti trochu pomohl, tak třeba v Americe to ženou tak, jako že ty ženy nebo ty děti ženou hodně do sportu, je tam otevřený jako celkově na středních školách hodně sportu, můžou se věnovat tohle čemu, tady se od toho opouští, vlastně de facto tam nic takového není. Tak. Je to hodně o praxi třeba v Americe, tady je to víc zase o teorii. Tak na to jsem se ptal, jako jestli s tomhle tom někdy neřešil, jestli ne. Tak... Ale já jsem, jakožeš, já jsem byl na škole, tak mě sport moc nezajímal, ještě v té době, jak na střední. takže mě sport moc nezajímal, ale co se týče třeba té vysoké školy, tak tam jsem byl úplně, jako z toho jsem byl docela nadšenej. To jsem byl jako fakt, tam, to si myslím, že to bylo, jako za, co mám jako zpětně, tak to byla jiná škola, která mě bavila. Neříkám, že mě bavilo psat každou práci, každou to, ale že to bylo super, že tam bylo opravdu hodně cvičení, bylo tam hodně toho sportu a bylo tam a hodně ty teorie. Neříkám, že všechna ta teorie byla dobrá, nebo že mě úplně zaujala, ale to je takový, co mám jako čerstvě hlavě, nebo čerstvě, jsem 10 let vysvědovaný, takže to mám čerstvě hlavě, ale názor na školství, to jako touhle otázku jsem se dlouho nezabýval a se ani nechci. No, tak když bys měl jít jako učit, že jo? Tak jestli... Ale já nechci jít učit, já chci trénovat, že jo? Okay. Chci, když už budu, tak já chci být, jsem trenér, já chci být profesionální trenér, ale jako to si asi chci dělat po svým, nebo s lidma, kterým mě jakoby nějakým způsobem třeba něco přinášej, ale ne, aby byla nějaká další jakoby instituce, která mě bude říkat, jak to mám dělat a co chci dělat. Pokud já to chci dělat tak, jak to cítím, že to je dobrý dělat a že cítím, že to je dobrý pro ty lidi, kteří trénují. Mm-hmm. Ale ve školství bych asi pracovat nechtěl. No. Okay. Zatím určitě ne. Okay. Hele, o tobě je známo, že jsi vášním chovatelem plazů. Jak tohle to vzniklo? To vzniklo náhodně, když jsem asi jako 12-letý kluk šel do Zarymexově s tam hady. Je takže nějaký komplex? Ne komplex prostě. Spíš takový wow, to je jak tajbok, že jo? Taky vznikl náhodou, že jsem ho viděl v televizi, že jo? Aha. Tak jsem viděl jsem tam nějaký hady a říkám, je to pecka. Tak jsem si zkoušel koupit nějaký účovky a postupně jsem tak zkoušel různý hady, různý krajty a různý hroznýče. Až jsem se dopracoval těmi jedovatým hadům v těch 18 letech. Shit. Kolik jich máš jedovatých hadů? Já teď mám asi 30-35, tak nějak. Do čeho já to narveš? Hele, já mám asi 3 místnosti se zvířatama, v jednom jsou jedovatý ještěrky, jsou táty a zbytek baráku jsem zabral místnosti a já tam mám hady. V jedný mám zmije, jihoafrický a v jedný mám křestýše teďka. Takže si tak hraju a... No mají jako jedovatýho křestýše, jo? Jedovatýho křestýše. Nekecej. Už tě rafnul nějaký? Ne, rafnul mě křestýšovec v mládě. To je co? To je taková stromová zmije, která žije v jihovýchodní Asii. A tam mě rafnul do prstu a to jsem ukázal trénerovi, že má trénink, to jsem nějak neřešil. To mě bylo asi 20, říkám, tak mě kousla tak jedním zubem, tak co to můžu udělat, že jo? Mám 100 kilo, tak to asi nebude nic tragického, tak jsem měl černý prst, tohle byl to v pohodě. A asi rok a půl zpátky nebo 2 roky zpátky mě kousl korovec. Taková ještěrka jedovatá a to mě odvezla rychlá pro jistotu, protože mě otekla ruka fakt hodně a druhý den se šel dom a byl to dobrý taky. Ne, jsi měl jako štěstí, ale samozřejmě tohle, teďka si dělám trošku legraci, ale to nejsou zvířata s kterým, aby si člověk mohl hrát nebo mohl tam strkat ruce a je to opravdu, musí být všechno zamčený, musí být jako dodržený 100% bezpečnost a hlavně přistupovat k tomu zodpovědně. Nejsou to zvířata na hraní a nepatří do ruky každému. Já 20 let se s tím hraju s těma zvířatama, takže... No to takže mám nějaké zkušenosti s tím, ale není to jakoby... Jako není to náročný na chov, všechny druhy, některé druhy jsou náročnější, ale ten přístup k tomu musí být opravdu 100% zodpovědný. No právě, jakože bych měl jedno jedovatý hada, si můžu představit, že bych se mu fakt jako věnoval a dal na to pozor, ale jako 30 hadů, jako dávat pozor jako 100%. Jsou lidi, kteří mají víc, mají třeba 400 hadů, má známý ze Slovenska, takže... 400 hadů. Tak on se ním živí, že jo, že dělá něco jiného. A když to máš, tak to krmíš jednou za 10 dní, to nakrmíš za 14 dní, to není tak náročný. Jakoby, jo, když máš ty terária zařízený, že jo, samozřejmě, když to čištění probíhá, tak to je na díl, ale...
Můžeš dělat odlovit, dáte do nějakých připravených bedínek a vyčistíš to. To děláš všechno sám, jo? No, dělám to sám a pomáhám mi ségry. To musí mít radost teda. To miluju právě, mám malý ségry dvě, 13-14 let. A ty prostě to mají rádi, jako ne, že si hraju s jednotým hadama, to ne, samozřejmě. Jasně. Ale pomáhám mi, jakoby, tak jako baví je to a nebojí se toho, ale přizpůsobím jako respektem, jak tak učím, jakoby, jak se to, co to potřebuje, tak baví je to. Jak takhle odlovuješ toho chřestíše? No, chytnu na háček a mám takový háček, typa pohrabáč a dáš nějaké připravené bedničky. No. Některý jde chytit líp, některý jde hůř. Blbě se chytá třeba, když máš 2-metrovou mambu třeba a potřebuješ odchytit. To je jako, ty máš 2-metrovou mambu? Měl jsem, možná bohužel nech týply. Jsem měl takový... Jsem těch zvířat víc dřív, ale něco mi tam jako jsem dostal nějaký virus, tak něco mi popadalo a to už se chytá hůř třeba. Ten chřestíš, jakoby ten, třeba teďka mám menší druhý, tak se chytá dobře, ale samozřejmě, když máš velkýho harajdovatýho, tak to už není úplně sranda, nebo mám kobylu 2-metrovou a to nejde taky úplně legrace to odchytit. No. Pohladíš jí po hlavě, jak to je na tom Facebooku a to? Ne, nejsem takový hazardér, abych jako hledal kobylu. Počkej, jak to uděláme nějak něco, nějaký virální video? Ale můžeme to natočit nějakou toho, ale jakoby... Ale musí tě kousnout teda a potřeboval bych tam tě vidět, jak se budeš svíjet v těch křečích. Já mám tu kobru monoklovou, a ta žije třeba Tajsku a když jsem na těch farmách, tak tam říkali, že jim to zabilo člověka do 20 minut. Takže určitě to nechci zkoušet. Jaká kobra se říká? Monoklová. A to je nejnebezpečnější had, co máš? No, teďka ta kobra asi je nejvatější. No. Tu mám 20 let, jsem si koupil za svůj první zápas bejčkovej. Dostal jsem prachy, to jsem zápasil Liberci, duším, dostal jsem za to prachy a tady do Pardubic jsem si jel koupit kobry od borce, který ten tenkrát odchoval v roce 2001. To mám od roku 2001 vlastně tu kobru. Takže je takhle dlouho, jo? No, měl jsem dvě, jedna padla už a teďka tu jednu mám, prostě taková nostalgie. No. Takže jak dlouho takhle ty kobry, nebo celkově hadi jako se dožívají? Někdy žiju 10 let, 20, 15, to je různý. Jako, jo. A záleží na víc faktorech, tak u lidí. Že jo? Jasně. Musíš na to mít nějaký povolení. Máš povolení na chov nebezpečných zvířat. No. Chodí ti někdo kontrolovat? Chodí z veteriny, jednou za rok přijdou, s kontrolou terárka, jak jednou máš stavu, s kontrolou si stavy, když něco přikoupíš, tak doplníš, oni tě pošlou vyrozumění, že v pořádku. Okay. Občas jsem slyšel nějaký story, jako že někomu uteklo, jako jedovatý had. Stalo se ti to někdy? Určitě ne. Ale určitě ne. Tvýmu kámošovi se to stalo. Hele. Jak to řešil? Hele, mýmu kámošovi se stalo, že mu utekla kobra do stupačky. To je šílený, fuj. Ježiš. Ale naštěstí uchytl. Koupel byla rozbitá, záchod byl taky rozbitej. Nikomu si nic nestalo. Byt se vrátil zpátky do pořádku a bylo to to, no, že on dovezl vlastně terárko a ten sklenář tam nějak nedodělal úplně dobře tam nedodělal větrání a byla ta mezera, ona tím utekla, no. A to, že dávno. To musel mít hroznou schýzu, kámoš, ne? Byl to asi nejtěžší den v životě toho kámoše, no. To je jako úlet, teda. No. No ne, já bych na tohle neměl, to by nebylo vůbec. Co tě na tom baví teda? Mě na tom baví prostě studovat ty zvířata. Já mám spoustu knížek o toho, furt si čtu nějaký články a baví mě to prostě studovat a starat se o ně, chovat to. Je to prostě taková vášeň. Teďka dělám jako hlavně menší druhy hadů, už nechci dělat velký, protože si dělám to hezký terárko, si udělám, ono ten malej had to nezničí, že jo. Udělám to tam prostě, mám to jak takový výsek kus přírody a tak si tak hraju a bavím se tím. Mezi tréninkama se tím tak kochám. Říkám nějakou zajímavost o plazech. Já nevím, co bys zajímavý. Ono je všechno zajímavý, že jo? Jasně, tak si můžeme pobavit, můžeme odstoupit od toho sportu. Já nevím, co bych vám tak mohl zajímavého říct o těch plazech. Jak lovějí třeba? Jsou to predátoři, ne? Jsou to predátoři, no. Tak třeba predátor znamená, že loví, když nemá hlad. Nebo? Ne, tak on ten had loví, když má hlad, že kvůli já tam hodíš myš třeba, když nemá hlad, tak jako tohle z toho, že po něj třeba nevyjede. Mm-hmm. Jsou strašně, co je zajímavý, že třeba i ten potkán může toho hada zabít. Protože on je, to jsou studené krevní zvířata a jsou závisí na okolní teplotě. A kolikrát třeba je blbý, nebo neměl bys tam nechávat, nebo nedělá se to, že tam hodíš třeba potkana, nějaké zmy větší. Necháš tam přes noc to potkana, protože jak je klesne teplota, ta zmi je schopná se nechat zakousnout, a kolikrát se stalo spoustu chovatelům a jim měří ten potkan toho hada pokousat, ten had lepce leží, jak kde byl a nic nebožené.
Takže to je třeba takový to, že, ten, že schopají ten potkán za, toho hada i zabít. No. Ale tak počkej, když tě tady mám, když jsme byli s Davidem na UFCčku ve Vegas, tak jsme tam chodili po tom Grand Canyonu, tom bližším, a našli jsme tam chřestýše. A jak ho mám odchytit, víš, abych udělal frajera na kluky, tak jak ho mám chytit za ten ocas a... Chřestýš ho určitě nechyte, jako. Ne? Pokud to neumíš, tak to určitě nechyte. No tak teď mě to naučíš, ne? Já ti to nenaučím. To asi není tak, jako, když... že ti to řekne, ale já ti to, jako. Že bych tam byl za frajera a s tou fotkou nad Grand Canyonem. Jasně, on se potom bude ožené a pak budeš frajer do mocnici, že jo? Počkej, v National Geographic jsem viděl, že je takhle chytnou za ten ocas i kobru a jsou jako v pohodě. No, ale jsou lidi, kteří umíjou, můžu chytit za ocas, já jsem taky parka držel nějakého hada, jsem to chytl, ale vždycky je lepší dáček, fixovat mu hlavu a držet se dál od těla, protože ten had se ní může otočit takým způsobem a tak rychle, že ve vteřině je všechno jinak a je neštěstí na světě. Jako, takže tak to neznamená. No a to musíš umět, že jo, protože třeba koukají ty křestýšovitý hadi, mají dlouhý zuby, nemají, třeba kobra má vpředu dva pevné zuby, kratší. A křestýšovití a zmijovití hadi mají dlouhý zuby s takým svalem, že dokážou narovnat a mají ten zub fakt dlouhý. A dokážou někteří i do strany s ním tohle, takže když ho chytí za tou hlavou, tak musí opravdu být opatrný a vědět, jak ho držet, protože ten had je schopný se tím zubem tě jako štrejchnout klidně. Fakt? No, takže bych ho určitě, když to neumíš, tak bych ho zachytal za hlavu a i tam se nechytal. Ještě bych obešel, když ho nebude všímat, on si tě všímat nebude, podíval bych se na něho, řekl bych super. A... Takže to, že jsme chodili za ním, to bylo asi nepřímo. No, ale pak zales jako počutel. Ne, on ten had jako není, že by tě chtěl napadnout, nebo že by tě tohle, co říkám, nešlápneš, tak ten had si tě nevšimne, že protože škole mýho možná tak zachřestí třeba, proto má to křestidlo, třeba, aby na sebe upozornil, že tam je a aby si to nevšímal. Ale závod se to nechytej. Pokud nechceš vyzařit kariéru sportovní nějakým ne, chtěl jsem mít, na Instagram jsem chtěl mít dobrou fotku. Na Instač by se hodila dobrá fotka, že jo? Ale to se radši vidět fotku za kůžovku a to lidi to se jí nepozná některý. Tam to jsem neviděl, viděli jsme tam jenom chřestýše. A někdo, já myslím, jestli Maršus nebo někdo okolo, když jsme šli jako nahoru, tak okolo něj prošlo, říkal Lexe, přiběhám, tak jsem tam nechal jako většinou, jakoby, třeba to už nutí není tak, že by ten had tě pronásledoval, ale většinou ten člověk na něho stoupne, nebo si postaví vedle něho, ten had se lekne. Mm-hmm. To je většinou takhle vznikají ty neštěstí. No. Byl třeba takhle jako velký, myslíš, že to by mě dokázalo zabít, myslíš? On by tě, zabít tě určitě mohlo, ale myslím si, že by tě to spíš, aby zvážit problémy, jako oni způsobují obrovský otoky, obrovský ty, no. Jakoby, ne, nehraj si s tím určitě. Okay. Hele, někde jsem slyšel, že had dokáže být jako hrozně rychle, nějaká černá mamba nebo tak. Jak jsou takový rychlí hadi? Hodně rychlí asi. No, ono, on dokáže vystřelit až 2/3 svého těla dopředu třeba. 2/3. Klidně. A mamba je třeba hodně rychlá, z toho jako není úplně sradé. Já jsem měl zelený mamby, měl jsem 3. A jako nebyli agresivní, ale říkám, každý had je jiný. Jako, jo. A černá mamba je obrovský had, jako, takže to není... A ten toxin je tak silný, že neurotoxický je, takže určitě. Já jsem viděl... Se píš o toho, když to rozumíš. Taky jsem viděl někde v Discovery, že i skáčou hadi dokonce. Jo, jsou bojgy, který lítají, no. Takový ze stromu na strom. To je šílený. No, tak je hadů strašně moc, takže... Každý si musí najít to, co ho baví třeba. Vlastně, no. A těch chovatelů v Čechách je hodně chovatelů zkušený, kteří se mu věnujou a je to dobrý, no. A ty máš taky nejradši druh hada, jako? Mě se tak různě prolínal, já jsem zkoušel všechny možný a teďka mě začít bavit malý africký zmije, taky menší druhý africký zmije a mexický chřestýše, teďka jsem začal si tak hrát, takže spíše menší druhy, jako nechci se rvát s těma velkýma, nebo nechci dělat ty velký hady a zkoušel jsem si, já jsem velký zmije, 1,5 metra gabunský, ten měl 10 kilo třeba, to byly obrovský hadi, ale pak mě to popadalo asi na základě nějakého viru a dneska už spíš ty menší druhy si tak s tím hraju, ale neříkám, že za 2 roky mi nechytne, že budu chytit třeba zpátky kobry nebo že budu chytit mamby nebo něco, jo. To je tak různý, to vždycky člověk má taky období, že ho baví něco a už je u těch hadů zůstanu, no a táta zase chová ještěrky do vatý, ty korovce, takže. Hele, tady ho mám. Hrajeme. No to nejde, no víš to. Je to chřestíš? Já to nevidím, na výjimku s tělem. No a tam křestidlo, počkej. Takže má křestidlo, tak to bude křestit. Okay. Takže takovýhle nechytnu, jo, mi chceš říct teda. Já bych ho do ruky nechytal určitě. A ty Patryku, ne? To by tě snad mohlo napadnout, ne ve svých letech, že se máš chytat křestíš, že? A tak když to vidíš v televizi, jak to je jednoduchý.
Tak to je jak asi jako, že bych koukal na zápas UFC. A vidíš, to je sranda, že jo? Ty vole, to je pohoda, jdu do klece. Freddy se rvou spolu, že jo? No. Takže to je pohodička. Ne, určitě křesíš. Ne. I ty jako křesíš, zkušený chovatel, tak by si ho netrouf takhle chytit, jo? No, já bych ho určitě nechytal, protože proč? Vlastně, no, proč? Neříkám, že bych to, jakože by to nenapadlo. Neříkám, že by to nenapadlo, ale... A že by si ho odvez domů třeba? Ne, to by se ho odvez. Jak bych ho odvez? Přes hranice byl průšvih. Mě zavřít zapašování a že v Americe s tím zákonem. To jo, no. Ne, bych se ho vyfotil a já bych hrál, že jsem ho viděl v přírodě. Na tohle mám smůlu, že jako, když jsem byl v Thajsku, tak jsem chodil a nikdy jsem jako žádný zvířata nenašel. A mám kámoše, co jezdí a hledají ty zvířata, ne že je lovíjou, ale že se vyfotějí. A na tohle, tomu jsem se ještě nedostal. To byla taková příští moje, až skončím kariéru, tak to chci vyrazit do přírody někam a zvířata vidět jakoby tak naživo v přírodě. Že? Kam třeba bys vyrazil? No, já bych chtěl do Jižní Afriku, Austrálie, Maláka. No tam toho je, v Austrálii. V Austrálii je to strašně moc, no. A to je na díl, že tam je. Pojďme odhadu. Jak relaxuješ? Jak vypínáš hlavu? Já? Asi poslední dobou asi nejvíc u nějakého filmu. A nebo u piva. Že teďka mi to strašně... A nebo právě u těch hadů, že zase. To jsou taky různý, to pokaždý tě baví něco jiného. Jak relaxovat, nebo máš chvíli něco jiného. Třeba v pátek většinou relaxuju to, když si dám Plzeň. Když jsi říkal vlastně, že jsi hospodský synek, ne? No to mám hospodu, no, máme to tady doma, takže já tam si můžu dole naražit, no, takže já tam přijdu a můžu načipovat, takže to je v pohodě. Já říkám, že dvě piva jsou v pohodě. Já si dávám dvě piva před zápasem. Před zápasem? No jde před zápasem. Jo, taková tradice, to je vlastně se Spablem chodíme, že prostě když je zápas, tak den před zápasem prostě jdeme na tak zřejmě tomu poslední večeře a dáme si k tomu dvě piva. To je prostě tradice, když jsou kdekoliv na světě, tak si prostě dám dvě piva. Někdy jsem z toho že i tři, ale ty dvě jsou akorát. Já si taky myslím, jako, že ty dvě jako druhý den jako necítím. Ne, v žádném případě to je jako, ale mě každý, říkám, každý jsme jiný, takže někomu to sedí, někdo třeba nepije. Já jsem si dával někde na zápasech pivo a všichni koukali, ježišmarja, holaně, něco tu děláš, jako co to je, říkám, já, kdy to je v klidu, jako, tady to pije každý, jako, tady to pivo od 15 let děcka. Jsme na pivařů, že? To jsme. No, takže když se nepřehání, tak... Taky morolach, ale nebo těch hadů, že jo, já si prostě tam vlezu o víkendu, třeba odpočíváš, těšíš si to, hraješ si s tím, jo. Takže máme svoje ty. Jasně. Jo. Svoje způsoby, jak si toho vyčistit. A je pravda, že když čistíš terárko, chřestíš, tak asi nemyslíš na problémy venku, ale se soustředíš. No, když si zvířata odchytáváš, tak musí být tohle. Samozřejmě časem člověk jako se pozoruje, že sklouzáváš do takový, jakoby, že jsi mě opatrné a že už to budeš jako rutinu, že jo? Mm. Ale tady to nemůže být jako rutinu, protože nemůžeš tam strčit ruku, když víš, že mě křestí, že jo? Nebo nějaký jiný jako jedovatý had, jo? Neříkám, že ty, co mám doma, by mě třeba zabili, ale je to nepříjemný, že jo? Minimálně by si měl nějakou dobu nějaký zdravotní potíže a nebo bych může přijít oprast o ruku, cokoliv. A ty, počkej, nemáš škorpiona? Ne. To tě nebaví? Ne. Mě ty nějak ty... Jenom ty placi prostě. Okay. Pojďme do závěrečné části. Máme tady vždycky na závěr nějaký tip na knihu, film, seriál a lifehack. Ty jsi říkal, že teď vypínáš dost u filmu. Je nějaký, co tě zaujal? Hele, teďka mě zaujaly dva seriály, to Peaky Blinders seriál, ten mě jako fakt bavil. A Narcos, na tom jsem si také jako ujel, že mě fakt bavil. Co ten druhej? Narcos. Jo, Narcos, jo. Jako, ten mě jako fakt jako chytl, že jsem na to musel koukat, jak je Narcos, tak je Narcos Mexiko a musím říct, že teda to mě jako chytlo hodně, to byly taky poslední dva jakoby seriály, které jsem viděl a to teda pokud to má ráda, je to téma. To téma, přesně tak, tak to už doporučuju, protože to je jako super. Ok, a film? Film jsem nikdy žádný neviděl. Tak já doporučím Šarlatána, český film, teď je dostal spoustu ocenění na českých lvech a teda český film má velká paráda, musím říct. O čem? Šarlatán, jako, to je o kouzelníkovi? Co si pod tím nějaký, to je nějaký provodník, ne? O léčiteli. Podle skutečné události, český borec. A koukněte na to. Je dobrý si o tom moc jako nečíst ty recenze, aby ti to neskazilo ten pohled, ale film jako dobrý. Dobrý příběh, dobrý zpracování, dobře natočený. Za mě jako za poslední dobu z českých filmů jako topovka, no, určitě.
A pak tady máme co, Kvapo? Pak tady máme na úplně poslední otázku, lifehack, neboli zlepšovák. Něco, co ti denně zpříjemňuje, zkvalitňuje život. Něco, co bys nám doporučil, že ti fakt pomáhá. Aha, a sakra. No, tak se mi pomáhá. Jako... Chovat hady. No, to je taky, co mi zpříjemňuje život. No. Těch víc je hodně. Tak nejde, co tě napadlo první? To nemůžu říct. To řekni. Tady můžeš říct všechno, fakt? Fakt, ne. Teďka můj červený. Vyjdu. Teďka mi zpříjemňuje život jedna věc taková malá. Ale jako co mě... Moc tomu nepomáháš. Ale jestli to je pod zákonem, tak to neříkej. Není to pod zákonem, ne, teďka. Teďka mě už více dostanete. Okay. Co mě zpříjemňuje jakoby celkově život je to, že dělám něco, co miluju a co mám rád. Jako. Já se ráno zbudím a vím, že budu dělat věci, které jako chci dělat. Že prostě jdu trénovat, že dělám věci, které mám rád a s lidma, který mám rád. A to je prostě pro mě strašně důležitý, že jakoby jsem si našel v životě takovou, jak bych to řekl, no, takovou nějakou rovinu, že prostě dělám věci, které mě baví a že se nemusím zabývat lidma a věcma, které prostě nemám rád. Tak samozřejmě říkám, že úplně 100%. Ale jakoby ta point, nebo ta hlavní náplň toho mýho dne je to, že dělám věci, které miluju. A to je pro mě strašně důležité, že ráno stanu a těším se jakoby na to, co budu dělat, že to není, ano, samozřejmě člověk někdy rozbitý nebo tak, ale jako já to mám rád, já miluji ty odcvičený a ten trénink a že se si z hlavy prostě dostal, nebo nemám v hlavě takový to, že ty, zase trénink do prdele, ale co zase budu, já se fakt těším, jako fakt to mám rád prostě a to mě nějakým způsobem jako strašně naplňuje a strašně to dává jakoby energii jako pokračovat dál a i po těch letech. To já si myslím, že to je jako jedno z nejvíc, jako, co může člověk dosáhnout jako v životě, když může dělat to, co miluje a vlastně nestává s tím, že musí dělat něco, co ho nebaví. Jenom ne, protože žiješ jako život, který jako fakt děláš šťastným, že jo? Že prostě no. Máš kam sebe lidi, kteří tě baví, když někoho tě někdo nebaví, tak prostě nějakým způsobem jako odstavíš nebo mu nevěnuješ energii a tu pozornost, ale věnuješ pozornost těm věcem, který tě nějakým způsobem posouvají dál a který tě naplňují, že jo? A to si myslím, že je strašně důležitý, že ten čas nemarníš něčím, co nemá smysl, že jo? Nejsme tady na pořád, nebudeme tady, nikdy nevíme, kdo tady budeme, takže musíme ten čas využít tak, aby nás to si bavilo a to se snažím jako dělat na celkem naplno, no, že užívám si to, co dělám a je to super. Bomba. Za mě jeden z nejlepších lifehacků, jo? Tohle je alfa omega, si myslím, jako kvalitního, dobrýho života, že najít si věci, které tě dělají šťastným, které tě baví. Je to tak, no. Wow, super. Super, tak ti děkujeme, že jsi dorazil. Já děkuji za pozvání a mějte se. A vážení přátelé, vám děkujeme za poslech, za pozornost. Sledovat nás můžete zde na Východočeské televizi V1 nebo na YouTube. A nezapomeňte dát lajkísek, odběr a něco hezkého do komentářů. Ano. Mějte se, ahoj. Ahoj. Čau. This may be it. That's it. It is all.